tomhle videu bych vám ráda ukázala, jak se lemuje šikmým proužkem. Kupovaný šikmý proužek vypadá nějak takto, většinou už se prodává sežehlený. Můžete ho ale pořídit vlastně i v takovéhle podobě, kde je dohladka. Tady ten proužek jsem si vyráběla sama, jednoduše si ho můžete připravit z látky, ze které potřebujete. Je opravdu potřeba šikmý proužek stříhat na šikmo, stříhat diagonálně. Tady, když máme nějaký vzoreček látky, vlastně po tomto směru jde osnova, tady nám jde útkování, takže v tomto směru ani v tomto směru se látka nehýbe. Je to tkanina. Když ale ji vezmeme vlastně takhle diagonálně, tak ta látka má určitou vůli. Není to pružnost, není to elasticita, ale je to určitá vůle, kterou vlastně dovoluje to, jak byla ta látka utkána. Když si šikmý proužek připravíme sami doma, tak si ho střihneme v potřebné šíři. Potom k tomu máme takovouhle pomůcku, normálně se dá pořídit v galantérii, jmenuje se to zakladač šikmého proužku. A to slouží v podstatě k tomu, když si tu látku do něj takto vsuneme, tak když taháme pomalu a zároveň žehlíme, to znamená, tady bychom měli žehličkou a pomalu takhle tahali ten zakladač, tak v podstatě nám vznikne toto. Takhle sežehlený šikmý proužek. Když se na něj takhle podíváme, je vidět, že když to za něj zatáhnu, že se opravdu trochu natahuje. A to právě slouží k tomu, aby nám třeba v těch křivkách nebo v obloucích hezky olemoval ten okraj, aby tam nikde ta látka netrčela. Takže takhle vypadá šikmý proužek. A teď jak se s ním pracuje. Já tady mám takhle živůtek a budu lemovat průkrčník. Tady tu část horní. Já mám vlastně ten živůtek z vrchové látky a z počívkové látky, takže budu lemovat obojí najednou, nicméně pokud budete lemovat jenom jednu vrstvu, tak ten postup je úplně stejný. Položíme si látku před sebe, abychom ten střižní okraj měli po pravé straně. Najdeme si konec toho šikmého proužku a budeme našívat. Látku mám položenou lícem nahoru, šikmý proužek pokládáme lícem k líci a pokud vlastně šijeme v nějakém kraji, tak si pokládáme ten proužek tak, aby nám přesahoval přibližně 1 až 2 cm přes tu vrchovou látku nebo přes tu látku, kterou lemujeme. Takže takovýmto způsobem si položíme ten šikmý proužek. Střižní okraj toho šikmého proužku kopíruje střižní okraj té látky, kterou lemujeme a budeme šít přesně tady v tom přežehleném vlastně místě. Šijeme klasicky rovným stehem. Já doporučuji ten šikmý proužek si nenastehovávat ani nešpendlit, protože při tom šití pak můžete manipulovat s tím proužkem podle potřeby. V místě, kde je vlastně ten okraj takhle do oblouku a ten oblouk je hodně zaoblený, tak je potřeba ten šikmý proužek malinko natahovat, aby se nám tady potom nevyboulil. A stačí opravdu malinko, zase ať tam není žádná tenze. Tak tady na konci si opět ponecháme přibližně ten 1 až 2 cm přesah toho proužku. Tak, když jsme ten proužek natahovali maličko, tak je vidět, jak už se nám začíná tvarovat do toho průkrčníku nebo do jakéhokoliv oblouku. Já teď doporučuji si v těch obloučcích tady vlastně tu švovou záložku té vrchové látky nebo té látky, kterou lemujeme, maličko sestřihnout. Stačí 1–2 mm.
Tak a to z toho důvodu, když my vlastně teď ten proužek budeme tímto způsobem otáčet, tak díky tomu, že ta látka se přehýbá, tak vlastně v tom proužku ztrácíme nějaký 1-2 mm právě na ten přehyb. To znamená, kdybychom si to tady nesestřihli a takhle ten proužek otočili, tak v podstatě teď, kdybychom ho chtěli prošívat, tak by se mohlo stát, že vlastně by to vypadalo nějakým takovýmto způsobem a z té rubové strany bychom ho prostě nezabrali. A on by nám takhle někam utíkal. Tak pokud máme ty kraje, které zůstanou vlastně volné, že je nebudeme zapracovávat do žádného dalšího švu, tak ty se vypracovávají úplně stejně jako třeba pásek. Takže takto máme složený ten šikmý proužek. My si ho tímto způsobem ještě jednou otočíme. Takhle. A teď v tomto místě si ho odšijeme. Musíme šít těsně vedle těch zoubků, nebo vedle, tady vlastně mám zip, takže vedle zoubků, nebo kdyby tady byl okraj látky, tak těsně vedle toho okraje. Si ten přebytečný konec tady můžeme odstřihnout. Takhle si sestřihneme trošku i ten roh a ten proužek úplně jednoduše otočíme. Takže takhle vlastně vypadá ten okraj a takhle to vypadá z lícové strany. Ten proužek tam normálně končí, nejsou tam žádné roztřepené okraje, ani nikam složitě neohýbáme ten proužek. Takže když takhle máme připravené obě ty strany, stejně tak i tady si to odšijeme, tak si ten proužek zahneme takhle do té rubové strany toho oděvu nebo toho výrobku a v těchto místech v krajičku si to vystahujeme. Tak při tom stahování je potřeba, abychom tuto část toho šikmého proužku jakoby přehnuli přes to původní šití, aby třeba 1 mm přesahovalo přes to původní šití. To nám právě umožní to, že jsme si tady tu švovou záložku malinko sestřihli. Takže takovýmto způsobem. Je dobré si to čas od času zkontrolovat takhle z té lícové strany, jestli třeba v nějakém místě ten proužek nezabíráme hodně, aby se nám z lícové strany takhle nevytenčil, ale aby byl pořád stejně široký vlastně po celé té délce. Tak já ještě koukám, že mi tady ve spodu zůstala stehovka, tak to je samozřejmě dobrý předtím vytáhnout. Takže takovýmto způsobem máme teď ten proužek nastahovaný a budeme šít. Budeme šít z lícové strany a tím, že vlastně v té rubové straně nám ten proužek přesahuje ten původní šev, tak nám to umožní šít vlastně v tomto místě, v tom původním prošití. To je taková úplně tradiční technika, kterou najdete na takovém většinou na společenských oděvech. Na těch neformálních se může šít vlastně i přímo po tom proužku, přibližně 2 mm od toho původního šití, takže vlastně bychom si ho prošili v tomto místě. Já budu šít v tom původním šití. Takže takovýmto způsobem máme našitý ten šikmý proužek. Teď si jednoduše vytáhneme tu stehovku.
Tak pokud se nám stane, že i přes všechnu snahu nám ten proužek z té rubové strany takhle vylezl, tak určitě to neprošívejte znovu, ale jednoduše ručně si ho tady pár stehy přichyťte. Takže takhle potom vypadá lemování tím šikmým proužkem. Teď se ještě podíváme, jak se lemují vlastně místa, která jsou uzavřená. Máme dvě možnosti. Buď už máme uzavřený takhle okruh nebo nějakou sekci, anebo zatím máme tu část otevřenou. Já už jsem si tady ten proužek vlastně v té jedné straně přišila. Nyní si ho tímto způsobem přeložím. Dejme tomu, kdybychom lemovali rukáv, takže tady to by mohl být spodní lem rukávu. A složím si na sebe přesně ta místa, kde začíná ten šikmý proužek. A sešijeme si, tady by byl rukávový šev například. Takže takto máme odšitý například ten rukáv a teď úplně stejně si ten šikmý proužek podehneme do rubu po celém tom obvodu a vystehovali bychom. Já to tady jenom rychle našpendlím. Takže takhle by to vypadalo v rubové straně toho rukávu, když si to otočíme. Tak takhle by byl rovnou olemovaný ten rukáv z té lícové strany. Je důležité, aby vlastně v tomto místě to opravdu přesně navazovalo, aby tam nebyl nějaký skok mezi tím šikmým proužkem, aby to hezky navazovalo. Pokud lemujeme ten uzavřený okruh, tak je to podobné. Začneme v místě, které je nejméně viditelné, takže v mém případě tady boční šev. Tady když se podíváme, tak tady žvůtek, tady máme průkrčník, tady průramek a tady je boční šev. Takže já začnu s tím lemováním. Tady u toho bočního švu opět mám ten oděv nebo ten výrobek otočený lícovou stranou nahoru. Pokládám si proužek lícovou stranou na líc a nyní si nechám přesah tak 1,5 až 2 cm od toho bočního švu a to nebudu našívat. To nechám zatím volné. A začnu tady v místě, kde nám vlastně, kde máme umístěn ten boční šev. Tak a tady, když se blížíme zpátky k tomu bočnímu švu, tak tady ten volný konec toho šikmého proužku si takhle složíme a budeme šít pouze do těch míst, kde právě máme přehyb toho šikmého proužku, toho druhého konce. Takže nějakým takovýmto způsobem končí nám to přesně ve stejném místě. Odstřihneme si zase zbytek toho šikmého proužku. A nyní si oba ty konce sešijeme k sobě. Takhle si ten proužek rozložíme. Srovnáme si oba konce tak, aby se nám nějak takhle nekřížily, aby šly opravdu paralelně. A od toho místa tady toho šití vlastně si proužky takhle k sobě sešijeme.
Takže takhle to vypadá. Tady ty konce si můžeme odstřihnout. A teď v podstatě úplně stejným způsobem si to dokončíme, to lemování. To znamená, šikmý proužek podehneme do toho rubu. Tady si to vystahujeme a prošijeme. A je to úplně stejné vlastně jako u toho průkrčníku.